Dobrý den, já jsem Mirka a chtěla bych vás pozvat do mého online programu, který se zabývá čistou hlavou, který se zabývá uvolněním myšlenek a zároveň těla, což je velmi důležitý pro harmonizaci našeho těla, to, aby jsme byli zdraví, aby jsme byli v pohodě, aby jsme měli krásné vztahy, nebyli pořád vynervovaní a v napětí a aby jsme se prostě měli dobře. Aby jsme se měli rádi a měli jsme na to ten prostor, protože i když se o tom mluvilo už tolikrát, tak současná doba je opravdu hektická, ale tak hektická, jak jenom my si to dovolíme. A nikdo z nás už nechce běžet splašený kus závodního koně, který neví, kam běží. A chceme si užívat ten život. Chceme být zdraví a chceme být v pohodě. Možná to zní jako klišé, ale opravdu si uvědomuju, když ke mně někdo přijde na meditaci, jak hodně moc jsou ty lidi vyčerpaný. A zároveň, jak hodně moc je důležitý se naučit třídit tyhle ty myšlenky, které nám neustále chodí do hlavy. Samozřejmě program není o tom, že bychom si vyčistili hlavu a pak byli úplně někde na obláčku a nevěděli, jak co okolo nás běží. To vůbec ne. Tenhle ten online program je zaměřený na to, abyste si naučili vyčistit hlavu, ale od takových myšlenek, které si můžeme napsat na papír, jako je nákupní seznam. Věci, které nepotřebujeme, aby nám pořád v hlavě dokola běžely a zároveň, aby se nám usazovaly v těle emoce a takové zranění, aby jsme vlastně pořád někde cítili se zavalený. Tenhle ten program je prostě pro začátečníky, kteří nechtějí být ve stresu, ve spěchu, a chtějí si vzpomenout prostě včas na to, co mají, a ne, aby si vzpomínali na věci, které mají koupit, když třeba mají přednášet někde před 10, 20 a víc lidma a nemůžou si absolutně vzpomenout na to, co chtěli říct, i když to je něco úplně běžného. Takže na to, aby jsme si vytříbili myšlenky, na to, aby jsme v klidu a v pohodě se vyspali a byli zdraví a mohli mít v životě radost. Takže já se těším na to, až se spolu uvidíme v online programu anebo prostě na nějaké z mých živých meditací. Protože i tam si právě uvědomuju, že když začínáme s meditacema, tak ty začátky jsou potřeba procházet postupně. Ty začátky, kdy se učíme si vyčistit tu hlavu, aby pořád nechodily ty myšlenky, když jsme zvyklí pořád myslet, třeba počítat jako účetní, nebo zařizovat různé věci, komunikovat neustále s lidma, tak nám ty hlasy tam prostě běhají, připomínají. A je důležitý, aby jsme, když se chceme naučit meditovat a prostě třeba v tom pokračovat, anebo taky vůbec ne, ale mít jenom klid už konečně, pane Bože, tak je důležitý si naučit s tímhletím pracovat. A tenhle program jsem udělala přesně pro vás. Takže se budu těšit, až se v něm uvidíme. Nebo mi napíšete dotazy a budu ráda za jakoukoliv, hlavně pozitivní, za jakoukoliv zpětnou vazbu, protože zlepšit se dá a doplnit cokoliv, co byste potřebovali k tomu. A těším se, protože jsem už dostala tolik dotazů, jak to mám udělat, abych se vyčistila hlavu. Jsem moc unavená, co s tím? Takže tady se na to spolu podíváme, jakým způsobem a co s tím můžete dělat. Takže já se těším.